Drč. Jsem rád, že jste dneska po 5 letech zjistili, že nějaký merch mám a že je docela i pěkný. Dal jsem si na něm vždycky záležet. Hajzle, odporný ksindle, tak pojď ty zmrde. To je přesně kurva, o čem mluvím. Tohle je přesně kurva, o čem mluvím, proč to je na tom skurveným levým tlačítku? Mám růžová metal logo trička, samozřejmě všichni se na ně pořád ptají, ptají se, kde je seženu, kde je koupím, jak dlouho ještě budeš mít? To je... Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Mě hodí ta snipa, no, jakoby. Aha. Snipa, taheli, no. Půjdete se mnou, kluci? A tu? Pojď, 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 poslední! Naj, zabije, dodělej, jde za tebou, za tebou, za tebou sem! Spoje, kámo! Ne, já jsem nechtěl lehnout, kurva. Ajajaj. Až mi to skočila ta postava do prdele. Pomalej, ale jeho první den smrt ve 14. kapitole. OK, tak si běž moderovat k němu, vykni. Tak si běž kurva moderovat k němu. Nebo ne, zůstaň tady, ale... Nervy na některý čuráky tady. Mám takový nervy na ty skurvy syny, ty vole. Pičo! Kámoško, jak ti říkám, buď běž moderovat k Hajzetovi, anebo zavři píču a budeš mi lézt do prdele, chápeš to? Ty jakožto můj moderátor, mi budeš lézt do zadku a budeš dělat cokoliv, co ti řeknu. A to všechno budeš dělat zadarmo. A nebo si běž moderovat k Hajzetovi. Vyber si. Vyber si, kurva. A takhle to nejde. Show, děkuju strašně moc za těch 5 gifticabů. Takhle to naopak velice jde. Děkuju moc. Otevřeme si 5 berínek. Ahoj, Máro, konečně. Konečně. Na mysli, ale každý asi vyjadřuje podporu nějak jinak. Dobrý, to začíná velmi dobře. Malej damage jsme dostali. Very good, very good, very good. Bereme a nashledanou rovné údolí. Pa, pa. Tu elektriku. Nemusím to aktivovat, mamka to dokáže. Že jo, můžu jít dělat jiný. Susi task. Že jo, ona to stihne. Ona to zvládne. Určitě ve svým poženaným zvěku zvládne pospojovat takhle tečky. Kurva, to jsem dělal v 5 letech, co ti tak trvá? Já to jebu. Super výpověď. No, tak vy mě nemáte moc rádi, vy bando. Dobrý podvečír, pánové. My vás máme rádi, jenom prostě... Máme naše bouty, vás mají radši. Nic to nevydrží už ty myši do prdele v dnešní době. Nic to nevydrží, musím najít jinou myš. Kurva, to byla zrovna tak dobrá myška, já jsem jí měl tak kurva rád. Pusu! Dej mu pusu! Ty krávo! What the fuck? A o tom to je. To nebylo ani nahraný. Ne. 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 Ty jo, tam je takový klid, že jsem fakt nečekal. Co je? Co se ti nelíbí, Alešku? Ty jsi snad homofob? Co? Ty jsi homofob? Ty
To ne. To ne. Já... Já předjednu přes ten granát. A ten MFR, ty vole, na mě prostě čeká v těch dveřích. Fuck off. Co ono, pso, co? Aby, kvěčané, Assalamu alaikum. Holy shit, what the fuck? Oh my god. Assalamu alaikum. A jeho buruzio? Hail to the king. Oh my wa. Mu, shindeiru. Nani? Kentaneseyo? 아, 이상하다. 요즘 여성분들도 트위치 많이 보시던데. 무슨 개그 프로 같은 건가 봐요. 뭐야, 세고 라시스타 세 나로디셔 우스 톤 이데 즈니니. 너 피치! 너 피치! 프레스탄테 프사티 렉 피치오비니! 세 팍 크레테니 자스라니. Kamo, prostě on mi dá pravdu o rasismu a já spadnu úplně na začátek, minus 170 metrů. Fakt super, vole, klipit, šipit, poslat Pavlovi. Znáte, chat, znáte tu novou restauraci v Liberci? Mám si ho tam tuď dát hovězí steak? Nebo špagety? Já si dám asi obojí. 0 korun pro kurýra. Já jsem byl tvrdej, já jsem byl skálopevně tvrdej. Jo, to je, fakt jako je to monumentální, je to monumentální, je to vrchol epičnosti. Já jsem na to čumě a říkám, ty koko. Chat, mě ujel joystick. Hej, já nevím co, já, chat, ten actual gamepad. Já nevím jak, já nemám ten Elite controller a ty PlayStation joysticky, oni se nějak rozbíjej poslední dobou. Moment. Mňam, dej mi ty peníze, děkuju. Vypil bych 2 litry kyseliny, i kdyby byla jen 1% šance na to, že v tom bude být pouze mililitr jejich syntetických chcanek. Kurva vole, chci mít svůj obličej rozsedlej touhle prdelí. Ok, chat, oh můj bože, ty vole, já to jebu, tadyhle z toho se budou, tadyhle z toho budou. Co je tohle? Tohle je nejlepší klip tadyhle z těch streamerů, streamů. To je super funny do té doby, než si cvakneš na Brunsu stream a tohle bude dělat, ale bude tam hajzet ještě. S maminou na záchodě, no. Ok, chat, ok, to ne. Očividně se jí to líbí, tady se jde za umělé místnosti. Chat, proč? S maminou na záchodě. Chat, proč? Proč? Chat, proč? Vy skurvy si... To zní jak moje ranní morning sraníčka. Okay, takhle natáhnu a takhle bych usnul. Hail to the king. Ty vole, bylo by to velká paráda. Počkej, je přesně jako ty vole, jako nějaký 2 hodiny zpátky, nebo kdy to bylo. Takhle bych ty vole si jenom položil hlavu. Hail to the king, baby.
Hail to the king, baby. No, tak se kurva ukáž. Já tě prosím. Ryb, pane Bozane. Dám si na vás pravej dominikánskej doutník. Chceš v pohodě? Já! To snad ne! Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters, mám to všechno domluvený.